Kdo seš? Jsem Lucie. Co děláš ráda? Ráda si zpívám, jím, piju, navrhuju někdy ráda zahrady a ráda spím a ráda chodím do kina a do hospody a na procházky a lyžuju a jezdím na kole. A co umíš dobře? Co umím dobře? Všechno. A co tě baví na tomhle táboře? Na tomhle táboře mě baví, že jsou tady všichni kamarádi. A co příští rok? Že tady zase budou všichni kamarádi. Jo, a zase to může být tady. Zase to může být tady. Tak to je skvělý. Tak protože jsou tady všichni prýma. Tak to děkuji za rozhovor a těším.